Nyní vám ukážeme, co obnáší kompletní generální úprava u nás v servisu. Že si dáme kolo rozklénout, to je jasný, bez toho by to nešlo. Kompletka znamená odstrojení úplně celého kola, kazety, všechno jde prostě pryč, dolů, vyčistí se to, rozebírají se ložiska předního, zadního kola i s tvrčkem, hlavový složení, pak se to opracuje ten rám, následně dojde zase k sestavení těch ložisek, k promazání, k vyčištění, zpětná montáž, seřízení toho kola. Takže půjdeme na to. Sundáme kola. Po demontáži kol se roznítuje nebo rozpojí řetěz. Odmontuje se přehazovačka a přesmykač. Pak se povolí šrouby na levé klice a vyšroubuje se přítlačná matice. Klika se sejme z osy a osa i s pravou klikou se vysune ven a vyšroubují se obě dvě misky s ložisky. Dále se pokračuje sundáním zadního a předního brzdiče. V případě, že má kolo hrávkové brzdy, sundávají se obě dvě čelisti. A z rámu se také demontuje představec z řídítky, aby bylo možné vyjmout přední vidlici, rozebrat a vyčistit ložiska hlavového složení. Vyrážejí se misky ložisek a frézováním hlavové a středové trubky se odstraní zbytky barvy a nepřesnosti svárů. Když jsou z rámu demontovány všechny komponenty, začne se s jejich rozebíráním a čištěním. Nejprve se povolí a stáhne kazeta. Povolí se konusy, vyjme se osička, ložiska a veškeré prachovky. Vyšroubuje se šroub ořeku a ořek se sundá z náboje, kompletně rozebere a připraví se na vyčištění v ultrazvukové myčce. Takže všechny ložiska, malý znečištěné věci vložíme do sklenice, kterou pak zalijeme směsí do ultrazvukové čističky, zavřeme to, necháme si to vyčistit. Mezitím, než se komponenty v ultrazvuku vyčistí, tak se celý rám a výplety umí od prachu, bahna a ostatních nečistot. A zde již máme vymytá všechna ložiska, prachovky, kliky, řetěz a ostatní komponenty. Rám máme kompletně opracovaný a umytý a můžeme se pustit do sestavování. Všechny závity a dosedací plochy misek středového složení se namažou vazelínou, zašroubují do rámu a pořádně dotáhnou. Nasadí se kliky a přitlačným šroubem se zafixují. Zašroubují se svorné šrouby do levé kliky a dotáhnou se momentovým klíčem. Nalisují se misky hlavového složení, do nich se vloží ložiska a promažou se vazelínou. Nasadí se přední vidlice, konus hlavového složení, prachovky, distanční kroužky a nakonec představec z řídítky. Také se vyčistí oba dva brzdiče čistícím roztokem od mastných nečistot, které snižují brzdný účinek. Následně se tlakovým vzduchem vyfouknou zbytky roztoku a nečistot. Zkontrolují se brzdové destičky a v případě jejich velkého opotřebení se vymění za nové. Sestaví se ořech vícekolečká.
Našroubuje se na zadní náboj. Poskládají se a promažou ložiska náboje. Nalisují se prachovky a vloží se zadní osa s kónusy a celý zadní náboj se seřídí. Kompletně se centrují obě dvě kola, a to na výšku, do strany a na střed. Důležité je také správné napnutí paprsků na požadovanou tenzi. Při centrování se kontroluje také poškození paprsků a v případě V-breaků i opotřebení rávků. Pro zajištění správné funkce přehazovačky je nutná kontrola kolmosti a narovnání patky přehazovačky. Na vycentrovaná a obutá kola se namontují kotouče a šrouby se zajistí Loctitem. Nasadí se kazeta a dotáhne se kontramatkou. Na srovnanou patku se namontuje přehazovačka, připojí se bovden a lang lazení. Nasadí se řetěz a zanítuje nebo spojí spojkou. Promažou se všechny pohyblivé části přehazovačky, přesmykače a dalších komponentů a následně se celé kolo kompletně seřídí. Po seřízení je kolo projeto mechanikem a veškeré funkce překontrolovány v provozu. A tím je kolo připraveno k předání zákazníkovi.